Posilnění vítězstvím nad Frýdkem Místkem vyráželi Berani odhodlaně na led lídra tabulky z Poruby. Na dobrý výkon se podařilo navázat především brankáři Danielu Hufovi, který po druhé v sezóně vychytal čisté konto. Určitě jsem šťastný za ty tři body, hlavně skvělý týmový výkon. Opět jsem rád, že jsme navázali na ten výkon z toho předešlého zápasu a opět tam musela být vidět ta bojovnost, lidi to museli vidět. Zlaté dva góly v první třetině a pak už jsme si to v podstatě společnými silami nějak uhlídali a opravdu za sebe jsem fakt šťastný, že jsme ubojovali další tři důležité body. Do utkání Berani vstoupili aktivně, za což byli odměněni už v 10. minutě, kdy svou první branku ve zlínském dresu vstřelil Petr Kratochvíl. Těžko se to popisuje, hokejová situace, já jsem vyplaval nahoře místo beka a Suhoš mi to dal na malintarmi, jak jsem to prostě vyzkoušel vystřelit a snad mezi třema to tam propadlo, ale potřebujete taky trochu štěstička k tomu. A užil jsem si ho hodně, jsem rád, že jsem ten gol dal co nejdřív, samozřejmě jsem rád, že jsem pomohl týmu ke třem bodům, dneska potřebovali jsme na to navázat, na ten Frýdek a myslím si, jak už jsem říkal, po Frýdku jsme na dobré cestě a dneska jsme to jenom potvrdili. Uplynulo jen půl minuty a bylo to už 2-0. Krásnou individuální akci totiž přesnou střelou zakončil Tomáš Pospíšil. Zbořil mi to tam hodil po mantinelu, já jsem vlastně jel jeden na jednoho a prostě jsem mu naznačil, že půjdu po mantinelu, střelil jsem to do středu a pak prostě tam měl místo utyče, tak jsem to tam vypálil a naštěstí spadl gol. Po přestávce převzali aktivní roli hráči Poruby, což podtrhla vyloučení Beranů a následná přesilovka domácích 5-3. Nejtěžší asi bylo oslabení, když jsme hráli 5-3, tak tam to bylo určitě těžké, tam se to tak trošku lámalo ten chleba, ale ustáli jsme to a pak určitě v posledních 10 minut ve třetí třetině tam už šlo opravdu jenom o to si to udržet a fakt fantazie, že jsme to udrželi a vyhráli jsme. Závěrečná třetina byla ve znamení dobývání zlínské branky. Žlutomodří ale díky obětavému výkonu dokázali dvoubrankový náskok uhájit a vybojovat velmi cenné tři body. My jsme byli hodně zavření u nás v pásmu, ale to k tomu patří, to je play-off hokej. Pokud zvládnete tyhle zápasy vyhrávat, co se nám dneska povedlo, tak je to dobrý signál. Takže tak. 100%, pokud nemáte důvěru od trenéra, tak jste poloviční hráč a já si ohromně cením toho, že jsem přišel do Zlína a mám tu důvěru od trenéra, dává mi ty minuty na ledě a snažím se to splácet co nejlepšíma výkonama v každé té herní situaci a doufám, že se mi to daří. Není na co čekat. Sezóna Šanceligy se blíží do finiše a už v sobotu zahájí svou poslední čtvrtinu. Nakopnou zlepšené výkony Berany k postupu na lepší umístění v tabulce? Já tomu věřím určitě. Určitě to musí být ten nakopávač. A máme určitě vyšší sebevědomí teď. Určitě nám ten zápas pomohl a já věřím, že na to navážem zase v dalším zápase a náš cíl teď musí být to, aby jsme šli zápas od zápasu a sbírali ty důležité body. Herus, váš partner v paletách.